První ročník unihokejového poháru uspořádal v tělocvičně Sokola litoměřický klub jednokolkařů Uners. Jednalo se vůbec o jednu z prvních sportovních akcí tohoto typu v rámci celé republiky. Sportu, který je u nás zatím skutečně jen v plenkách, se v Litoměřicích parta mladých lidí a dětí věnuje již několik let s velkým zápalem. Na jednokolkách rozličných typů jezdí freestyle, flat, trial, street a další ve světě již zavedené disciplíny. Pořádají exibice a zároveň se tedy věnují i unihokeji. V něm jde velmi zjednodušeně o jedno. Dopravit míček do branky soupeře, podobně jako třeba v hokejbalu, florbalu nebo v inline hokeji. Ovšem s tím rozdílem, že musíte jezdit na jednokolce, což je asi pro většinu smrtelníků samo o sobě nepochopitelné. Pozvali jsme týmy z Německa a z České republiky. Nakonec přijelo 5 týmů. Praha, Brno, Drážďany, Kozly a Litoměřice. V České republice jsou jenom 2 týmy, Praha a Litoměřice, a teď zdá se ještě vznikl brněnský tým, takže dejme tomu 3 týmy, plus Kozly, takže 4 týmy, ale v Německu je to celkově asi 77 týmů v té německé lize, takže je to úplně někde jinde zatím. O tom, že unihokej je momentálně svým rozsahem a hráčskou základnou v sousedním Německu skutečně někde jinde, by mohli zasvěceně vyprávět unihokejisti z Drážďan. Rozdíl je prý i v klubech z bývalého západního a východního bloku. Zatímco v uvozovkách východní unihokejisté jsou zhruba na úrovni hrstky českých týmů, západní kluby německému hokeji jednokolkařů vévodí. We are from Dresden, Germany, and the team is called Dresdner Einradlöwen. That's like tigers on the unicycle, and we just love to come here because we have like a friendship with Litoměřice that we play together in like the tournaments and so on. Today we are with 5 people here, but actually we are 8 in the team. And Dresden we play about 10 years, and actually we don't just have one team, but we have like 3 teams that play in the tournaments too. In Germany, the league, we finished in the C tournament, place 6, and that's about place 28. O to cennější je pro litoměřické unihokejisty skutečnost, že jako nováček německé ligy skončili v loňském roce zhruba v polovině tabulky a pravidelně obsazují přední příčky na německých turnajích. Unerům se dařilo i v domácím poháru, který po finálové výhře nad pražským týmem ovládli. U českých jednokolkařů ovšem prozatím 100% platí pravidlo, že není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. Brněnští borci například dorazili do Litoměřic jen ve 3 a tak v zápase narychlo draftovali do svého týmu litoměřické kolegy. Z toho jasně vyplývá, že český unihokej potřebuje novou krev. Pokud se chcete přidat, není nic jednoduššího, než kontaktovat litoměřické unery na stránce uners.cz a přidat se, nebo ideálně založit vlastní tým. A ještě tady jedna věc. Nejdřív se musíte naučit jezdit na jednokolce.